Čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska po dlouhé době se podíváme na nějaký pořádný vejfuk. Kecám, moc pořádný není, má něco kolem 50, možná 30, 40, 50 metrů. Nebádal jsem potom, nekoukal jsem. Ale vypadá slušně, v dobrém stavu. Tady okolí, jakoby kolem něho ty budovy, ty už jsou v demolici. Ty už padají, nebo už to tady začínají vyklízet. Já vám to za chvilku ukážu, jak to tady vypadá. Jsou tady další ještě asi 2-3 budovy, které půjdou prolíst, takže jdeme na to. Tak tamhle to nás dneska čeká, má to něco kolem 30-40 metrů. Já myslím taková pohodička po dlouhé době na nějaký vejfuk zase. Tady koukám, že už to leze v oknem, ta suť. Mrkejte na to. Prostě tam nechceš jít. Tady je tak velký riziko, že ti něco spadne na hlavu. A to já riskovat opravdu nebudu. To už je bezpečnější fakt vylízt na ten komín, který tam má kramle. OK, můžou být taky povolený, ale nejseš magor a nelezeš na povolený kramle, ne? Tak se mrkej. Tohle to nás dneska čeká. Tady ten barák určitě prolezu od střechy až po sklep. Bude tam tma, vzal jsem si baterku. Ale stejně se nejvíc těším na ten komín. Po dlouhé době, víš co? No. Už tady čekám kurva hodinu. A bus nikde, vole. A se nedostanu domů dneska. Tady už asi nejezdí. Hele, teďka tady vylezu doprostřed tady mezi ty budovy. Natočím vám to tady, jak to vypadá kolem dokola. Takže mrkejte. Tamhle konečně vejfuk, který tady bude, doufám, stát, i když zboří tady ty budovy kolem. Většinou to tak je, že to zachovávají ty komíny. Nějaká garáž asi. Jak říkám, je tady toho dost. Tohle to vezmeme rychleji. Nic. Dál. Nic. Dál. Podívejme se. Tady už to začíná být trochu zajímavější. Strop spadne za chvíli, jdem pryč. Ať to není za chvíli, kdy tady budu já. No. Tady to samý. Lidi, hele, já jdu jenom do těch. Ale třeba nahoru, kde to vypadá ještě nějak slušně, jo? Kde usoudím, že nejsou ty stropy ještě tak strouchnivělý. Nebo promáčený. Ježiš. Klepe se vlastně, když někam vcházíte. Je někdo doma? Dobrý den. Dobrý den. A teď bych se docela asi... A teď bych se asi kdyby se tady houpala, víte co? To doufám, že nikdy nezažiju. Lidi, vypadá to, že tamhle se půjde dostat ještě nahoru do té budovy. A to je z tohohle asi tak všechno, protože všechno ostatní je opravdu v hrozném stavu. A jdeme dál. Tamhle to mě zajímá. Ta vypadá dobře. Ta vypadá hodně dobře.
Ještě jsem si zapomněl nasadit rukavice. Protože bez rukavic to přece nejde. Kolikže máme hodin? 17:18. OK. Počítám, že tady budu tak do 19 hodin. Uvidíme, jak půjde tamhle ta nádhera vylízt. Ale už bych byl nahoře, je docela zima. A tam, jak na mě bude pražit slunce, tak to bude jiná pohodička. Aha, nějaký kolega tady byl, zapomněl tady rukavice. Ale nemá tak superový rukavice, jako mám já. No nic, teďka budeme potichu. Protože když jste potichu, tak víte co. Nikdo vás neuslyší. Ale v podstatě vás slyší furt. Jsem zapomněl zaklepat. Nebo takový to policejní beranidlo. To si vezmu příště. Ale teď už. A sakra. Tamhle je sklep. A do sklepa se nebojíš. A ten sklep vypadá děsivě. Taková black hole v zemi. Jdeme tam. Není mi moc dobře koukat dolů do toho černa tam. A sakra. Tak tam to vypadá hodně creepy. Tam to vypadá hodně. Ale nic. Co to je do prdele? Myslím si, že to jsou chcánky nějaký. Jdeme dál. Jdeme dál a vezmeme to tudy. Klepat nebudu. Tady ani nemůžu, tady to nejde otevřít. Oh shit. Přesně co jsem si myslel, je to tady vyluxovaný. Hej lidi, kdo chodíte na kov? Kdo chodíte loupat kabely? Napište mi do komentáře, jestli se vůbec vyplatí loupat kabely, protože za mě to je nesmysl, ale lidi to dělají. Vidím to všude. Vidíte? Hliník je za málo. Jedině měď by se vyplatila. A tady se válí samej hliník. Měděný věci tady ještě nebyly asi v té době. Měděný dráty tady asi v té době nebyly. Pěkná vitrína, takže kdyby někdo chtěl, tak sorry lidi, ale lokace se neříkají. Jo, a zapomněl jsem to říct do komentářů, ten, kdo napíše lokaci, zase hajzl, samozřejmě, mám na to čuch, ten, kdo napíše lokaci do komentářů, tak mu ji smažu, protože si nepřeju, aby se to zveřejňovalo. No, tam se nechceš dívat. Proč? Já se vždycky kouknu do toho záchodu. Ach jo. Další vlez do sklepa, ty vole.
tak už jí infarkt. Náhle. Ty vole, to je točitý, kam to vede. Oh shit. OK. Asi to nebude úplně sklep, ale ty točitý schody byly taky hodně děsivý. Napište mi do komentářů, kdo by se tam bál jít dolů. Sám. No, já bych řekl, že asi všichni, ne? OK. Tím se mi vysvětlila prozkoumávačka tady těch dveří zvenku, kde jsem přišel. Tak už tudy nemusím zase nazpátek tudy, abych šel zase. Čekej, tudy jsme nešli, já už jsem ztracený, ty vole, jak. Hele, teď mě tak napadá, není tady. Co to kurva je? Tady je zima, hoši. OK. Ty vole, mrtvá kočka. Kurva, já jsem se lek, ty vole. Píči. Hej lidi. Uvědomte si to, že tohle to vám sem dát nemůžu, hej. OK, ale teď si vemte, kdybych tady narazil na... Teď si vemte, kdybych tady narazil na mrtvýho... No. Ale... Radši to... Teď si vemte, kdybych tady narazil na... člověka. Tak to bych nerozdýchal asi. Já jsem si to myslel. Tak jsme tady zase. Tak jo. Tak to jsem rád, že jsem nepřišel, nebo že jsem nešel tudy dolů. Když ta kočka tam vypadala děsivě. Není mi dobře z toho, není mi dobře. Vidíte to? I zábralí prostě odřežou. To už jsou na tom asi hodně špatně. Ty lidi, hodně špatně. Choďte do práce. Radši. Já tohleto lidi, jak taky ty vole. Jak můžete tady rozbíjet ty okna? To nechápu, že vás to baví. Že vás baví prostě škodit. Jinak bych to neřekl. Škodíte. Tak, na výlez. Tak já už jsem pořádně napumpovaný po tom Red Bullu. A už bych lezl nejradši.
Takže jdeme na to. Jdeme na to. Takže jdeme na to. Tady na začátku nás čeká překonat hromosvod 3metrový. Pohodička. Pak jenom přehodit rychle batoh dopředu. A lezem. Už zase ve mně koluje ten adrenalin pořádný.